<laughs> Ahoj, já vás zdravím tady Pedro a vítám vás utuším tuším 335. dílu našeho letce hry Minecraft. Já vždycky, když to číslo říkám, tak se zarazím a říkám si, je to možný 335 dílů. Nicméně na dnešní díl jsem se hodně těšil, protože vám připraveno spoustu věcí. Chci vám spoustu věcí ukázat, hodně jsem se připravil, dnešní díl prostě bude našlapaný, tak doufám, že se vám bude líbit. A pokud jo, tak určitě dejte ten like, budu za to mega moc rád. Taky chci hned na začátku zmínit, že tenhle ten týden vycházel speciál, nebo respektuje takový jakože poděkování za 7 let na YouTube protože 15. ledna jsem měl 7 let na YouTube, tak pokud jste náhodou neviděli toho video, tak se můžete podívat. Předem upozorňuju, že to je ty krásy, já zase potřebuji rozmluvit chvíli. Jo. Nezlobte se, ty díly v tom lednu budou takový trošku jako divný, co se týče mojí, mojí uh, kvalitativní mluvící stránky, protože nejsem pořád rozmluvený vždycky tenhle den mi vždycky trvá. Ale každopádně mrkněte se na to, je to takový tolkový video, takže si myslím, že takový ty mladší diváci, že z toho nebudou moc nadšení, ale třeba ty starší diváci to mají rádi, když si prostě sednu a tak jako v pohodě mluvím vážně, relativně a tak. A říkám tam spoustu zajímavých věcí, co chystám, co plánuju, uh, zhodnotím ten rok a podobně a myslím si, že to určitě je dobrý jako slyšet. Každopádně. Na dnešní díl, jak jsem říkal, jsem se hrozně připravoval. Já fakt, jo, musím říct, že na dnešní. Tyjo, tady jsem to zapomněl, ještě poslední věc, že jsem na to zapomněl. Možná to dneska uděláme, možná ne, ale každopádně chci vám ukázat jednu hlavní věc, na kterou se dneska musíme vrhnout, a to je moje skladiště. Moje skladiště je aktuálně krásně roztřízený, všechny bedny jsou roztřízený, všechny shulkerboxy jsou prázdné. všechno je to prostě tady, ta bedna je prázdná, všude všechno funguje, všechny ty bedny jednu po druhé jsem prošel, abych zjistil, jestli je tam všechno v pořádku, jestli tam nic nepřebývá, nebo něco nechybí, zjistil jsem, že je všechno v pořádku, dokonce jsem tady tuším udělal někde ne, to jsem dal asi sem. Jsem, jsem, jo, tady jsem dal ty Phantom Membrane. Ty nevím přesně, kam mám zařadit, jako jestli mám někam přidat tady, nebo jestli mám udělat novou truhlu. Tady je super, že my můžeme velmi jednoduše přidat ty další truhly. Tady ty truhly prostě můžeme přidat, ona by měla být nová verze 1.14, takže by to mělo být. Jinak podívejte se, kolik už máme těch, nebo respektive kolik. To vám chci dneska v první řadě ukázat. V minulém díle nevím, prostě měl jsem nějaký blok, nevím, co se dělo, vůbec to nechápu, ale každopádně mám to už dokončený a to vám chci v první řadě ukázat. Mimo to, že jsem rád teda za kamerou, že jsem si fakt všechno jako Dodělal, připravil, dodizajnoval, zaházel, dokonce tady už jsem měl nevím kolik dílů, jsem měl tady dole vykopnutý jeden schod jeden schod tady dole, někde tamhle, tuším, tak ten jsem dodělal, uklidil jsem všechno, jsem to prošel, celý ten svět jsem tak nějak prošel, abych zjistil, jestli je to v pohodě. Když jsme ještě u těch věcí, které jsem dělal za kamerou, tak musím znit jednu zásadní věc, kterou jsem udělal a jsem zvědavý, co mi na to řeknete, ale lidi, já trpím přebytkem melounů, já prostě mám brutální, jako brutální množství melounů, já vám to ukážu ještě rychle. Dnešní díl možná bude trošku delší, protože jsem nějaký naspídovaný, hrozně jsem se těšil. Po delší době jsem se fakt mega těšil a mrkejte, kolik mám to jsem tady odebral a tady to, O, to je prostě nesmysl. A to není všechno. To není všechno. Já mám melouny i tady, podle mě, někde. Tady se mi dával, mrkejte na to, jo, dobrý, tady jich nemám za stolik. Ale řekl jsem si, že melounů mám fakt jako dost. Melounů mám fakt jako hodně, jo, melouny nejsou problém pro mě, tak jsem si říkal, že jako, a problém je ten, že možná po dnešním dílu to ještě obnovím, jo, ale mám problém s tím, že tady se mi dost často, jak mi jezdí hodně prostě, já když nepustím třídičku, tak se mi to tady zasekává, tady předtím se mi to zasekává a já bych tady potřeboval něco, co mi to umožní trošku jako podržet díl, aby to prostě, jo, teď tady nemám zrovna nic, jo, to čumím teda, že tady nemám nic, ani tady v tom nemám, jo, tady už mi to stojí, jo, vidíte to, když má na to brznělo divně, nezlobte se, tak, jo, tady to prostě půstupně se to zasekává, zaseká, až se to tady naplní, tady to, tak se naplní tím pádem i tady ty a plní se to celý dál a dál a celý se to zasekne a tím, že se to zasekne, tak se to plní dál a dál a dál a pak mi to nepřijímá itemy a ono je to, ono mi fakt chodí těch itemů strašně moc, jo. když se podíváme, co mi jsem teď přezl, různý druhy, a je s tím problém, že jakmile se zasekne tady třeba nějaký jiný druh, tak už tady zase ta, ten slime nedoteče, tak se pak zasekne tady a tak. A je to prostě hrozně druhům věcí mi chodí, jo. tady mi chodí víty, tady mi, to mi všechno automaticky sem přichází, jo. tady stringy mi chodí, vůbec nevím odkud se berou stringy. odkud se lidi berou stringy, já mám nějakou formu na stringy. Jo, já jsem možná pouštěl obtrapku, tak to ještě možná dolezlo. Železo chápu, vít chápu, sugarcane chápu, slimeboli chápu, všechno to chápu, ale stringy ty se moc nepochopil. No, tady je další ten. No prostě, že se mi to strašně často zaseká a to je věc, kterou chci dneska vyřešit. Tady to není dobrý, já tady potřebuju minimálně ještě jednu pojistnou bednu. Jednu takovouhle bednu, která se mi prostě bude plnit, aby tady bylo prostě ještě tolik slotů navíc. Což znamená, já potřebuju tady to dneska, to budeme dělat dneska. Tady to posunout minimálně v obloxem, prostě tady to posuneme třeba v sem. doufám, že to bude stačit, tady by to teoreticky nemělo snad dělat problém. No musíme to prostě dneska zkusit, minimálně zkusit se nad tím nějak zamyslet, protože tady to není dobrý, potřeba bych to v oblok kousek posunout, tady mi to možná bude dělat bordel teda, tady když vlastně, tady bude tady ten blok, by byl pak tady, to je jako v pohodě, tady to by bylo tady, a tady to když dáme sem, tak to je špatný, Tato orčka mi to bude brát, proto ono to takhle není. Dobrý další varianta je, že to dáme sem a otočíme to směrem sem. A tady prostě, když to uděláme o něco vejš, no musíme si s tím nějak poradit. No, takže se mi to tady zaseká, takže z toho důvodu, nebojte se, dnešní díl bude fakt dlouhý, že se tady zakecám hrozně, tak jsem vypnul normálně automatiku u těch. No, já jsem odkopnul jeden blok, aby mi už nechodili melony. Prostě melony, když kam vyrostou, tak tam prostě zůstanou. Vy, odkopnul jsem tam ten jeden, tuším, tady to jsem taky kontroloval, že to všechno funguje, tady to všechno je v klidu. A tady to je všechno taky, v kontroloval jsem i jestli to funguje, když jsem u toho byl. A tady, tamhle vzadu, já bych vám to teoreticky mohl ukázat, jo. Mám se ta touchovej, mám. Já bych vám to mohl ukázat, jak to tady jako vypadá. Pojď tak, tak to. Ještě jeden, ještě jeden. Tak tady, když se podíváte vedle, tak tamhle vzadu je uh, ten repeater, který právě dělá to, že jakmile vyroste tamhle vzadu meloun, Tady vzadu, jakmile vyroste melon, tady na tom bloku, tak to, tak to spustí a všechny to sklidí. A já jsem odstranil jenom ten repeater, že jsem to vlastně tím vypnul a tím pádem se nemůžou sklízet. Prostě ty, ty melouny už mi nepřijdou. Melouny prostě už nebudou chodit. Tak kolik mám u sebe? Dva jenom, jo? Tady, takže melony prostě jsou teďka vypnutý, protože jich mám fakt jako hrozivě moc. Každopádně, dneska se teda chci vrhnout do toho, co jsem vám říkal. Teď se skočím vyspat, ukážu vám ještě jednu novinku a to sice dodělanou slime farmu. A pak se vrhneme do toho, že bych to chtěl, že bych to chtěl opravit tamto, protože je to fakt jako důležitý, uh, aby, jsme, aby, jsme, to měli, protože mi to dělá asi největší úplně problém tamhle dole ta tříčka. Nicméně teďka já se jdu vyspat a jdeme mrknout na ty slimeíky. Že se musím najíst. Věc nahoru, protože já jsem si tam udělal takový trošku přístup. A ten přístup by měl být tady, oh yes, baby. Tak, tady máme mimochodem zásoby železa další. Železa mám taky strašně moc. Železo teoreticky, kdybych teď odstranil železo, tak už podle mě... Hele, tady je zrovna slime. Jde. tady je zrovna slime. Tak pojď, takhle to funguje prostě, pohodička. Tady on se takhle prostě o ten kaktus poraní, lomeno zabije. Tady máme takový celý průhled, to jsem udělal jenom pro vás. To jsem připravil před natáčím jenom pro vás, abyste to mohli vidět hezky. Tady ty malý slajmíci vůbec občas jako jim to trvá, ale to. A vědou sem do opakovačky, opakovačka vede sem a tady potom už to, je, já to tady chytám. Vidíte to, tam to takhle pluje, teď tam je vidět zadu. teď jsem tady dva chytil, tak já hodím sem a ty tam vysvakáme taky, šup, šup. Vyjede to do toho toho, do toho proudu a jede to. Tady ta opakovačka, nevím proč mi to předtím nešlo, dělal jsem to úplně stejně. Tady to musí být každopádně zapnutý, ale další je to fraje. No jako jede to rychle, no tady. Nebudu vám hát, je to jako fakt masakr. A je to strašně jednoduchý, tady jsem to prostě udělal takhle. Tady je takhle zvlez do toho, aby... Testoval jsem to tak, aby se tady nemohla zaseknout ani jedna, ani jedna ani jeden jediný slimeball, Prostě je to... 100% úspěšnost všechny slimeboly, které tady vzniknou, tak mi přijdou, všechny. Ani jeden nepřijde na zmar, ani jeden se nikdy nedespawnuje, je to otestovaný, fakt to funguje na 100%. I jsem tady přidal tu vodu, kdyby náhodou se tady nějaký jeden šprajcnul nebo něco, tak ta voda ho prostě schrne dolů, prostě je to fakt otestovaný, takže to, že to prostě funguje. Tady to všechno je pěkně nastavený, vede to až sem, prostě nemůže se nic, i kdyby tady třeba chcípnul nechtěně nebo se utopil, tak ty itemy prostě se splaví až sem, a ono je to prostě vcucné a vyplivné, takže všechno tady funguje tak, jak má. Než se pustíme na té redstone, tak já mám ještě jednu takovou věc, kterou bych chtěl dneska pořešit, protože jsem si říkal, že odstraním takový ty ultrahlavní hlavní resty, jo, který mi tady strašně dlouho jako štvou, že, že jsem jim strašně dlouho nevěnoval pozornost, že jsem přesně, strašně už jsem měl nahromaděných věcí v shulkerboxech a podobně. A jedna z věcí, která mi tady hrozně štve, je tohle. Tyhle ty dva koně uprostřed mý prostě dráhy. To se mi jako nelíbí. Takže dneska prostě bohužel bude koní masakra a dva koně musíme sejmout. Prostě tady to je, tady to je. ještě jsem přemýšlel, aby jsme někdy postavili, teoreticky mi to můžete dát, že bychom tady postavili ještě jedny, jedny ty stáje, že bychom udělali ten na druhý stáje, úplně identický, že by prostě stáje byla tam naproti a tady, což jako teoreticky není zase tak blbý nápad, těch koní bychom měli víc, tady jich je tuším kolik, 8, 10, 8 asi, ale tady ty dva prostě, nebo některý z těch prostě, nej, ty dva nejslabší půjdou, já si nebudu se tady s tím vůbec párat, jako nezajímá mi to, prostě pojete, jeden z vás prostě chcípne, nezlobte se na mě, musím to udělat, omlouvám se všem, kterým to bude vadit, ale berte to tak, že to je jenom hra, je to jenom hra, je to jenom, uh, je to jenom nějaký kód napsaný, který vypadá jako kodíček. koníček, ne, možná je nezabiju, uvidím, uh, ne, zabiju je, musím to udělat, musím to udělat, už jsem se rozhodnul, tak, ty na stranu, hněda, hnědáčku, a já potřebuji vyzkoušet, kámo, první třeba tebe, jo, tak, doufám, že to všechno funguje, Tady půl na konec. Rozjedu se a jedu. Tak. No. No. Šup. Tak kolik to tady máme? Jo, dobře, tak tady mi to nefunguje, jo. Ne, f. Já jsem zblblej už, víte z čeho jsem zblblej? Z GTAčka, tam se f vystupuje. Proč to tady nefunguje? Může mi to někdo vysvětlit? Co je? Proč se to tady nejde? Co, co se jako stalo teďkon? Sakra, ještě jednou to zkusíme, počkej, není tam nějaký. Ty jo, tohle to nechci dneska opravovat. A když to tady teď přijedu, tak to půjde, ne? Taky ne, jo. To je divný. Tohle je hodně divný, tady se stala nějaká velká chyba. Tady se stala nějaká veliká chyba někde, která se mi vůbec nelíbí. A tady, když to přijede a stopnu to, Dobrý, já to zkusím popravit rychle, jo, za kamerou. Tak ono to možná nebylo rozbitý. Já jsem to jenom neresetoval, podle mě. Což je dost pravděpodobný teda. A teď nevím, s kterým jsem z jestli s nědým, nebo s bílým. Podle mě s bílým. A bílé je tady, zkusíme to ještě jednou. Já jsem to podle mě neměl vyresetovaný. Ono tam je ještě jedna, jeden string, kterým to musím resetovat. Ty hnědej. Počkej, zkusíme to jenom, jestli to půjde teď. Ale on mi uhnul krásně, to je dobrý. Tak já tady projedu a uvidíme, co tady bude. Tady bylo 10, což znamená, že to má za 10. Když projedu tady, tak by se to mělo vyresetovat. Jo, ono se to doplní, OK, tady se to doplní, dobře. Je to vyresetovaný a prostě to ubejvá postupně, ale dává to za 10, rychlost 10, dává to smysl. A teď tady nevím, jestli rychlost 10 je rychlost 10, nebo rychlost 11, když tam zbyde 11 bloků, jo. <laughs> a 10 je zrovna v půlce, takže to voda do no, moment, ještě jednou. Zkusíme, jestli třeba nedá rychlejš. Když jsem předtím nel úplně rovně. Teď to je určitě nejrychlejší jako verze, která jde. Tak a bude tady 9, ne, je tam furt 10. Dobře, takže to je rychlost 10. Jednoznačně. Skok má teda rozmarný, tenhle kůň. To nedá ani 2,5, jo. A životy 13. Rychlost 10. Skok dá, no 3,5, dobře. Skok dá tady trojku. Trojku dá, jasně. Skok 3. Rychlost 10. A životy 13. Je tady nějaký horší? Rychlost 12. Tak a teď by mě zajímalo ještě, co je rychlost 12, sakra. Potřebuji vyzkoušet rychlost 12. Tady nebo rychlost 11 zkusíme. Pojď. Pojď chlapče. Co znamená rychlost 11? Mi ještě ukáže. Jestli tam 11 zbyde, nebo jestli 11 odbyde. Jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Tak, jsem tady. Jo, já jsem to neresetoval, nebo co? To jsem asi neresetoval, takže znova. Teď to je resetovaný, počkáme chvíli, já jsem to zapomněl resetovat. To je životy 12, jasně tohle máme nastavený a jdeme. Měříme rychlost 3, 2, 1, start. Tak. A jedenáctka je, že tam zůstane jedenáctka. Dobře, což znamená, že jedenáctka je počky, jedenáctka je pomalejší. Když tam zůstane 11. Ne, tak to je ne, tak to je vlastně... To, co tam zůstane, je ta rychlost. Protože tím pádem čím vyšší číslo, tím lepší. Tím pádem to zaběhne rychlejš, jasně. Takže jo, jo, prostě zůstala tam jedenáctka, což znamená, že mu to trvalo devět, jakoby těch bloků. A tím pádem ty od, odmačknu, jsem to zase tady, jo. Tím pádem je rychlejší, jo, neodmačknu. Tak, to si musím dát pozor. Tím pádem tady ten je pomalejší, což znamená, prostě čím vyšší číslo, tím vyšší rychlost. Je to jako čím vyšší. Takže tady ten sice má 13 životů, ale tady ten je rychlejší a vyskočí vejš. Uh, rychlejší, mnohem rychlejší vyskočí vejš životů má míň. Ale třináctka životů je docela. Hele, tady ten je horší, skok dva a půl. On nedá ani trojku. Tu ten nedá ani trojku. Počkej, tu ten nedá ani trojku, tak moment, kámo. Tak to budu vyzkoušet. Tak ukáž, protože jestli ho, tak tím pádem si prokazatelně horší a jdeš. Hele, chlapče, euh, rozmysli si, jestli tohle skočíš. Ty to neskočíš. Musím. Nedá se nic dělat prostě, nekoukejte se, zavřete oči. Musel jsem to udělat. Nevšlo... Oh, Mně zmizelo i to sedlo. Ne, moje sedlo. Ne, zmizlo. dobrý, tady ho mám. Tak v pohodě, všechno je v pořádku. Tak dobrý. Jeden kůň je vyřešený, ještě druhý. No tak jo, tady ten má rychlost jedenáct skočí taky 2,5 jenom maximálně. Prostě i když, i když, trefím tu maximálku, tak to prostě nedám. Mám to, už jsem to tady několikrát trefil, no teď nedal to prostě. Má 12 životů, že, takže, takže 11 rychlost, 2,5 jenom skok, to je prostě strašný. A 12 životů, to je prostě na zabití tady ten kůň, jo. Je tady nějaký horší ještě. 12 životů, rychlost 10. Dobře, tady ten má 11 a skok 3. Tak tady ten je takový na pomezí, jo. Že tady ten je pomalejší. Rychlost 11, životy 15, 3,5, to je borec. No, jako tady 13, skok 2,5, životy 13, rychlost 11, skok 2,5, ale má víc životů. No prostě kámo. Jako, nedá se nic dělat. Musím tě odsedlat, sesednout a... Bohužel, mrzí mě to. Prostě si 11, 2,5, to prostě pro takovýhle koně tady není místo. Tak, koně máme vyřešený, je to dobrý. Dobrý, celý den jsme zabili tím, že testujeme koně. To je v pořádku všechno. Tak, teď se jdeme vyspat a konečně se vrhneme do toho redstoneu. Ten si myslím, že bude hodně zajímavý dneska a možná i hodně těžký. A doufám, že to zvládnu, protože to je věc, kterou fakt potřebu a divím se, že mi to nenapadlo už dřív, protože vy to sice nevidíte, ale já před každým natáčením se s tím potýkám. Před každým natáčením mám zaseklej, zaseklou třídičku, protože je přeplněná. Protože já prostě takhle při natáčení přece jenom to nepouštím. Je to, myslím si, že to dost zatěžuje ten, ten jako, aby se prostě, aby natáčení mělo stoprocentní jako úspěšnost a kvalitu, tak to prostě nepouštím při natáčení. Ale teď už to potřebuju pořešit. No. teď, když se podíváme, tak uvidíte, že minimálně i ten druhý, možná třetí hopr, bude za tu dobu už plný. Tady ten ještě ne. Dobře, tak ty tak nevím. Tak, no a tady ten už je plný. Jo, ještě mi chodí kuřata, ještě mi chodí tady pírka, ještě mi chodí gunpowdery. To nevím, odkud mi chodí gunpowdery. No a teď, jo, a teď si vemte, že mi chce přijít slimeball. A slimeball, ten nedojede sem. Ten tady, tady nemůže jít, takže on se zasekne tady. Když teďkom přijde slimeball, což je dost pravděpodobný, že někdy brzo přijede slimeball, tak se zasekne tady. Stejně tak, když mi přijede cokoliv tady z toho. Když mi přijede vít, tak se zasekne zase tady. Když mi přijede prostě sugarcane nebo iron nugget, tak se, o, už je to tady. String se zasek tady, protože už neprojde. A takhle se mi to zaplní, zaplivé. A pak se mi to zaplní i tady. A to je prostě problém. Ono, i když to vlastně tady svedu do té truhly, tak to prostě bude fajn, protože. Protože v té truhle se to může jako stakovat líp. No. A vlastně to je jako funguje dobře. Takže já si tady potřebuji vzít truhlu. Klasickou dvojčestu bych chtěl. Aspoň dvojčestu tam musíme dát, jo. To musíme prostě zvládnout. E, myslím si, že by tam měl být dropper, ale nejsem si tím úplně jistý. A dropper tady jeden navíc máme. Jeden navíc, to je všechno, co potřebuju. Vezmu si tady nějaký, jakože, hopry, kdyby náhodou. Vezmu si tady možná torčku jednu, vezmu si tady nějaký redstone, ten stoprocentně, a vezmu si tady nějaký možná i další tady, dám si dva repeatry, možná jeden komparátor, možná to postejme úplně jako nově, možná z těch torček nakonec vemu víc, Just takhle tři, tak tím si myslím, že bychom měli být ready. A teď já to tady budu muset vymyslet a to nebude vůbec jednoduchý. Huh, dobrá tedy, dobrá tedy, odkopneme tady to, jednoduchá věc, Tady to dáme pryč. Já to nikdy neumím zapojit tady to lidi, jo, mimochodem. Já prostě nevím proč. Tady dáme zatím čestku, ať se to do ní plní, jo, teďkon. Ať to tady neřešíme. A tady tu věcičku, já bych potřeboval. Ty krásy, já to určitě nezvládnu. Tady to má být podle mě primárně rozsvícený, ne? Nemá, jo. Proč si myslím, že to měl být rozsvícený? On to totiž funguje tak jako tak. I když to je zasnutý, i když to je rozsvícený tak to prostě vyplive ty věci. Jo, no teď to jede. A teď to jede taky. <laughs> tak to je dobrý. No a prostě to musí tady z toho sem, jasně. A jedno je torčka, k tomu no to musíme jak zvládnout postavit, ne? Tak jo, dobře. Tohle to chci dát pryč. Tady to můžeme dát pryč. Šup, šup, šup. Tohle to celý prostě odkopneme a musíme to změnit. Musíme udělat nějakou změnu. Tady musí být, bezpodmínečně, musí být tady k tomu hopru ta brzda. Nevím, proč to tak musí být, jakože, ale, ale je to prostě tak. Tak a tady to taky odkopneme pryč, tak. Tohle to taky celý odkopneme pryč, tak to. Jasně, díky. A tebe dáme taky pryč, tak. Krásná práce. A když to posunu sem, tak tady už můžu mít dvojčestu. Tady už je to v pohodě. Já potřebuji jenom udělat to, že... Počkej, já jsem tu dvojčestu dal zrovna tam. Dobře, jdeme si ještě pro jednu rychle. Já potřebuju udělat to, že tady takhle, třeba bude dvojčestka, jo. Tady to můžeme takhle zaplásnout. A ta, ta věde až sem. A tady pak třeba ty hopry můžeme udělat, jo, tady to můžeme navíst. To je jedno, kudy to navedem. Prostě potřebujeme, aby se to dostalo do té čestky. A pak buď to tady jenom natáhneme, že to půjde, a tady do toho potřebujeme to vyplivat, což by teoreticky šlo. Možná tady, když tak nad tím přemýšlím. Ale mám tady nějaký ty. A když bychom tady dali takhle ty dropry, tak by to možná mohlo jít ne? ne počkej, takhle, takhle, jo takhle kdyby to bylo, tak by to bylo úplně skvělý, tady dáme hopr, takhle a tím pádem, i když se to tady naplní, tak tady v té česce, to bude potom jako úplně na pohodičku, jo. případně to můžeme udělat ještě tak, což si myslím, že možná dokonce bude lepší varianta, teď mi to tady odjede, což nevadí, že tady pojedeme, no to by zase, ale tady, tady jsme si překáželi, když tady pojedeme dveřma, jo, mě napadlo, že bychom tu čestu dali třeba až někde tady, jo, další věc, která by šla je, že to ještě posuneme o jeden blok vejš, tady už potom, jak se dostaneme sem, tak už potom jednoduše můžeme to nastavovat a přidávat čest, jo, tady teď máme, jo, ještě další pumpky jo, jedem. Písek, no tak dobrý, písek jsem teďkon tam hodil já, jo. A už se to prostě tady, už se to tady stakuje. Asi nejlepší varianta bude tohle, ona fakt ta jedna čestka, Ježíš to bylo s nějakým shiftem nebo co. Ona fakt ta jedna čestka udělá hrozně moc, ty kráso. Tak, tohle potřebuji, tohle potřebu zapojit, což znamená, že já potřebuji udělat to, že tady frajer zabočí a půjde prostě takhle. Tady odsaď bude nový přístup, tak. To je jednoduchá věc, to je velmi jednoduchá věc, kterou dokážu jako, jako, napojit velmi jednoduše. Tady dáme jeden hopr, je to napojený, tak, je to napojený tady. Tak, tady ale já to potřebuju do bloku. To by ale nemělo teoreticky vadit, tady já potřebuju udělat to, že tady to dám do bloku, šup, tak to. Tady dáme blok, do kterého to půjde. A tady teď bude torčka, šup. Ptáte se mě, jak tohle dělám. Když si kliknu na tu věc kolečkem myši, tak si to přehodím. Pokud ten blok mám, tak si to na něj přehodím. Tak já potřebuji teď repeater. Potřebuji teď repeater. Ten si kidnu sem, šup. A ten je do bloku ten už pojde do nějakých bloků, já mám jenom jeden blok, dobře, to nevadí. Ten pojde do bloku, ten se napájí, ten pojde do torčky, ta se napájí a nad tím potřebuji mít blok. Nad tím potřebuji mít blok, to nevadí. To nevadí. To nevadí, to vyřeším. To prostě budu muset vyřešit, no. To prostě budu muset řešit a tady, Zkusíme to jenom, jestli to teď jako bude. No, ono to nebude fungovat, když tady nebude ten blok. Dobrý, potřebujeme nějaký bloky. Tak když jsem v tom, tak jsem vzal tematicky tady cobblestony. A tady to vlastně teď můžeme celý odkopat, tím pádem. A dáme sem takhle ten blok. Tím pádem tady ta torčka napájí i ten nad tím a mělo by to celý fungovat, jo. Nebo respektive teď ještě ne. Protože tady musíme dát redstone. Tady teda teď by se nemělo napojit. Tady dáme znova, znova repeater. A tady dáme blok, který vstupuje tady to, a dáme sem takhle tohle. A teď by to podle mě mělo jít a mělo by to vyplyávat prostě věci až nahoru. Jo, přibývají prostě v česce. Vidíte, že prostě do té česky přibývají ty věci. Jo, že to funguje, že to tady bliká, jede to hezky. A teď už jenom z té česky. Podle mě, kdyby odkopnul tady ten blok, tak to nebude fungovat, jo. Tady ten blok, když od jak se to bude tady. No, přesně to jsem čekal. Dobrý, Pedro, ještě nejsi úplně tak marný, takže jakmile tam dáme ten blok, teď to možná už bude rozbitý, teda, mimochodem. Že jakmile se tam zaseknou takhle bloky, tak to nedělá dobře, ale funguje to, to je důležitý, funguje to. Tak, a my musíme udělat to, jednoduchou věc, že tu čestku prostě napojíme vodinuť. A nebo jsem to mohl prohodit, ještě. Ty VT je úplně nejjednodušší. Lidi, sledujte, jak jsem to vymyslel, jo. Šup, šup šup, tady dáme torčku, šup, tady dáme tebe, pryč, tak, blok, tady takhle tohle dáme sem, takto, takto, tady dáme ten blok, tady to dáme klidně pryč, to je v pořádku, ty krása, to jsem vymyslel nejlíp, já jsem to prohodil jenom, šup, vlastně jsem to jenom prohodil, dal jsem to na druhou stranu, i teď by to mělo pořád jít, i teď, když prostě přijede, je to úplně to stejné, jako že za crdlově, i teď by to prostě mělo opakovat a vlejzat to do té truhly, No jasný, a z té truhly to prostě poleze, tady jednoduše ho a tady sem. Jo, ono mě to nevadí, tady se to sice naplní rychle, ale tady to bude, tady to bude jakože držet, tady to bude držák, ani tolik jako různých itemů není, aby se tady nemohli stakovat, tady v se to automaticky tady odveze a tady klidně, ať se, to, ať se to klidně tady zasekne, to je mi úplně jedno, to je mi úplně jedno, sválně teď se podíváme, kolik mi už přišlo těch itemů, máme to hotový, mimochodem, máme to hotový, je to podle mě, podle mě je to v pohodě úplně, tak, jak by to mělo být, líbí se mi to, jednoduchý řešení, strašně, strašně, podívejte, co už mi přišlo od té doby, jo. Já to sválně dám tady na kraj, tady to všechno a to, co mi přišlo, tak si dám sem a pošlu to. Pošlu to jenom tak jako prozichr, no pošlu úplně všechno, Pošlo úplně všechno, co u sebe mám, prostě pošlu do naší třídičky, to je úplně jedno. Tak tady, tady to propojím a je hotovo, lidi, teď už to chodí. Teď už to do toho bude chodit, a teď už tady já jenom pěkně šup, šup, tohle nechci. Nechci 18 tady těch, jasně. Dobře, to dáme ještě sem, takhle. E, tolik šípu nepotřebuju, tak jich tam nevím, to, tak to jich tam nebude, 64. Sedla nepotřebuju vůbec, tohle nechci, nechci. Jede to, doufám. Jede to. Jede to nahoru, ne? Funguje to všechno. Jo, prostě vycvaká to sem a tady to potom pokračuje dál k true a tady se to teď bude zasekávat, jo. Vidíte, že tady se to zasekne. Já bych to tady možná s mohl jako zaseknout, kdyby to šlo. Ono to nepůjde takhle, já to potřebuji, aby to nešlo do toho dalšího. Dobrá tedy. Tady bychom mohli zaseknout takhle. Jo, je to zaseknutý, teď se to bude stakovat tady. Pojďme tady zaseknout redstone, který dál nemůže. Pojďme zaseknout tohle. A pojďme zaseknout třeba jeden ten ten. Tak, to máme zaseknutý, <laughs> to budu zasekávat teď, to je moje nová, nová strategie, teď by se mi líbilo, kdyby přijalo něco dalšího, na no to si trošku počkáme, ale ono je to asi všem jasný, prostě tady teď pojedou ty itemy, tady se mi to sice může přeplnit, tady to se mi velmi rychle přeplní, tohle ale já mám tady možnost velmi jednoduše i to nastavit. Tady už to můžu dát jenom, jenom bych tady dal torčku, dal bych tady dvo další dva dispensery a mohl bych to udělat dvě truhly. Mohl bych je spádově jako dát dolů, že taky by to šlo. Že prostě to vyjelo třeba někam sem, sjelo by to dolů a postupně, že prostě jakmile máme tu truhlu tady tu, tak jsme prostě ready a nemůže se nic stát, nic prostě špatného se nemůže stát. Ještě můžeme poslat tady jen tak, jen tak ze srandy tohle, tohle, tohle. Ještě nějaký ty můžeme poslat, můžeme poslat znova nějaký šípy, Důležitý je, že se mi prostě nezaseknou tady a že tady je prostě nějaký jako jistící, že je tam ta jistící truhla, no. Tak a je to tady. Už podle mě přijíždějí věci, které se nevejdou sem a tím pádem musí zůstat v té čestce, jo. A myslím si, že ta čestka prostě pobere strašně moc věcí. Hlavně tady se krásně můžou stakovat všechny druhy, ať pošlu cokoliv, tak prostě to se mi tam krásně jako nastakuje. Je mi to úplně jedno, můžu tam poslat úplně všechno, úplně všechno. A ono to prostě zůstane jakýkoliv druh, Jakýkoliv druh čehokoliv a on mi prostě zůstane v té česce a nezablokne se to tak jednoduše, protože v té česce se to pěkně roz, jako rozpol, uh, rozprostře a zůstane to tam. Teď to bude hezky vidět, podle mě tam začnou přibývat teďko hrozně zajímavý předměty a prostě se tady může krásně nastakovat, takže to funguje absolutně skvěle, tak jak bych si přesně představoval, že to má fungovat a šíp to ještě teď teda odevzdá že tady asi není ještě ten, ten hopr není plný šípů, jasně, takže šípy mi to tady odevzdá. To, co bude moc, to odevzdá a to, co ne, jako třeba moje nástroje a podobně, tak to si tady nechá. Šup a už to stakuje moje nástroje, tak já si je budu rovnou brát tady, tohle potřebuju, tohle potřebuju, tohle chci, tohle chci, tohle stoprocentně chci. Tady to bych si taky vzal, vzal bych si rozhodně víc tady těch. Tak, když tam klidně vrátím, tohle beru a ještě něco jsem potřeboval. Ještě něco mi chybí, co jsem měl u sebe, nebo ne? Už je to všechno asi je to všechno. Nějaký šíp bych si mohl vzít. Tak, já jsem viděl, že mi něco chybí. Super, máme to hotový lidi. Počkej, já mám mending, já potřebuji víc šípů, víc šípů potřebuju. OK, mám všechno pozbíraný, zbytek zůstal v šestce, něco zůstalo tady, respektive strašně věcí zůstalo tady. Já dopustit pustit třídičku, ale předtím musím vypnout natáčení, takže já vám pro dnešek děkuji moc za zajímutí. Doufám, že se vám dnešní díl líbil, pokud je, tak určitě dejte like, budu za to mega moc rád. Zdáli jsme hrozně moc práce, ještě mě napadlo, že jsem zapomněl tady udělat jednu věc, a to sice odstranit farma na slimy, máme hotovo. Další úkol splněn, krásná práce, díky moc. Mějte se fajn, užijte si zbytek neděle. Pokud se vám video líbilo, dejte like a vidíme se příští týden u nějakého GTAčka nebo u dalšího dílu Minecraftu. Ahoj!